jako ty, tak by to bylo jakoby dobrý, že bychom si tam dali aerobik nebo balet, tohle z toho, jo. Jako dobrý, ne? A na tiskovku ti přinesu normálně baletky, dostaneš botičky, jo. To je smrt. A taky, ty bys si pak... Přijdu v kabátu na tiskovku. Kroka, nech ho mluvit, Pablane, nech ho mluvit. A ty bys si jako, ty bys si fakt jako do toho šel, jo, kdybych teda jako na to kývnul asi, třeba bychom se nějak domluvili. Jo, šel bych do toho. Ty zmrde, to bych si docela podal, ty kriple, nezasadný. Tak pojď, pojď. Hej, a ty tam, on tam ale, věř mi, on nepůjde, on jenom mluví, Pablo. On mrdka, no on mluví, on mluví, on mluví. Hele, jak podepíšeš papíry pojď, s Pablem, tak pojď. Tak tomu budeme věřit, všichni. Tak jo. Tak můžeš mluvit, pojď. Že si podepsal papíry. Pojď do... Hej, já zavolám teď hned zbudím Lesiho, mole. Tak dělej, volej mu, i speakerovi a čem. Cítíčo. Hele, a proč ty, a buzeranta, ty bys nechtěl třeba takhle dva versus dva, já s Pablem a ty s někým? Ale jo, ale vy to nepochopíte, co já si vemu za zabijáka, lidi. Ale dobrý, to nemluv. Nemluv tady to, já jenom prostě takhle se tě ptám. Bylo by to zajímavý. Já s Pablem, ty a s někým, někoho okay, si jenom pochopím. Hele, já si vemu fréra, jo. Ty už zase, to nemluv. Hele, který vyhazuje na dlouhý, tak jo, OK. Ale ty si tam nemůžeš hrát. Hej, oba takhle si vás veme, takhle se ta máma bude mávat, pak zahodí. A já tam normálně řeknu, hele, já jako král se nemusel ani bojovat. On si hele, ale ty nevíš, co je Sokolov Acher. Ty vůbec nevíš, co mám. Ale já vím, co to je, já vím, co to je. Ale tak se nemáme o čem. Tak si ve, hele, ticho, vemej si kmotra. Tu sračku. Bejra si vemu. Já, Bejr, proti Pablo, vám. Prosím tě, Pablo, nech mě domluvit Kroka, když mluvím, nech mě, já to nemám. Jo, Bejra, psychopata. No, nech mě domluvit. Proti ním. Nenechá nás domluvit tady to koště. Poslouchej, já s Pablem proti tobě a Kmotrovi. Hej, ale nejdřív chcem vidět toho lva, ty mrtko, posílej mi. Zase mluv, vidíš to, vidíš, co mluví Pablo, zase mluví úplně jinde. A mě nezajímáš, já chci lvát. Tak se tomu vyjádři, ne? Tady si prohrál, mrtko. Ty by tak dostali ten von s Kmotrem. Byste dostali tři. Kdyby byli bytý, ty smrdí. Ale já chci si, že odpověď. Hej, já se ti řek, já vyzývám tady Pabla, 1v1. Ale jo. Ne! To, že, hele, počkej, to, že on se posral a bojí se a chce tady tebe a na pomoc. On chtěl, to jsem řekl, já to řekl vám. Hej, vy mi nebudete tady rozkazovat, koho já si vemu druhýho. Já si vemu zabijáka, Sokolskýho, jo. Sokolskýho zabijáka, jo. Nebo nebo žralej, nebo to. Já nevím, Sokolovského zabijáka, jo. Kumštára. Já chci Kumštára, jo. Já si vás dám s Kumštárem. Dostanete jak psí. Ne, ty vole, Kumštár by ti... Já s Kumštárem proti vám dvou. Ne, Kmotra si vezmeš, Sokolovský Kmotra. Sokolovský zabiják vás dožene. On z kolem Pablo, počkej, nemluv. Šel by si s tlumou, brácho, prosím tě. Šel by si do toho, půjdem do toho, 2v2, já mám taky tam už nabídku, mám tam nabídky hodně. Já jsem teď v Praze, já jsem mluvil s Tiberiušem a už se mi tam něco rýsuje, ale tohle by bylo úplně zajímavější. Hele, já mám tam jakoby toho Patrika, jo. Já uvidím, co ten Patrik, já si s ním zítra zavolám, já se musím na něco zeptat. A když teda to, tak já bych do toho šel moc milé rád, jako proti tady tomu smrdovi. On měl Dilino, to je blázen, on potřebuje dostat už konečně. Hele, Kmotra tam znásilním okamžitě, to bude sekund, to budou 5 sekund a pak se na ní vrhneme oba dva tady to. Neptej se na kilo, ptej se, co mám mezi nohama, protože si tam znásilním. Hej, počkej, jdeš open, je ti to jedno váha, anebo jdeš nějakou váhu? Je mi to jedno, mám 85 kilo. 85, já mám 95, už mám 10 navíc, jo. To nevadí, u tebe mi to nevadí. Až dostaneš ten granát, tak spadneš na zem a budeš počítat hvězdičky, chápeš to? U tebe mi to nevadí. Ty jsi ještě nedostal pořádný gáčovský granát, co? Ty se právě neumíš. Neumím, jo, tak uvidíš v kleci, kámo.
Uvidíš, hele. Ty si to. Tak trénuj. To právě neumím. Ale trénuj, hele, já budu trénovat tak, že půjdu normálně do dlouhý, od pondělka do neděle a pak tam přijdu, jo. Hey, já se modlím, aby tady to vyšlo, Kroka. No to prosím. Vyjde. To vyjde. Prosím, ale hej, jestli nejsi posraný, tak do toho pojď, Pablo, ne? Co? Já se nebojím, já ti jenom říkám, ty můžeš trénovat, jak chceš, ty to v sobě nemáš. Ty dostaneš jak pec, ty se to nenaučíš. Ty si trupil. Hele, poslouchej. Kmotr dostane ode mě hned bomby, on lehne a já s Pablem na tebe se vrhnem, dostaneš pecky a KO, čau, nashranou. No, takhle to bude. I píčo. Hej, tak ty si jenom mé dili nějak, pošli mi lvá. Ale Pablo, zavolám, dáme si vědět, zavoláme si. On určitě, dele, určitě. Chceš to, Kroka, bereš to, ty s Kmotrem a já s Pablem. Hej, Pablo, baletka. Ale odpověz mi. Pojď si zatancovat, pojď, počkej, já slumím tady Davida, pojď si zatancovat, bez randa. Pojď. Smrt. Pojď. Jo, že zatancujeme si, neboj se. No tak jo, jdem do toho. Jdeme do toho. Vidíte to, lidi? Tak abyste viděli, říká, že jdem do toho. Tak jdem do toho. Jo. Počkáme si na nabídku z Clash of the Star a jdem do toho. Budeme. Tak jo, já to beru, ale poslouchej mě ty, berej si Kmotra k sobě. A co chceš? Berej si Kmotra ale k sobě, berej si Kmotra. Pošli mi lva a bere, ale nedržu, berej si Kmotra, jinak nic, nebo je nic. A co to tady meleš, na tobě to nesedí, ty jdi do píči, ty si to jdi dát s Kmotrem. On je posranej, Pablo, vidíš to. Ne. Já jsem tady, hele, já tady mám Pabla, jo, to je můj konkurent, jo, já si to s ním dám, my spolu si to dáme v kleci, to už máme domluvený, Čonka, jo, jestli z tebe něco zbyde, tak tě nechám k Motrovi, ty si to dej s Kmotrem, já si to dám s Pablem, ale žádný pane. To bude zajímavý, to bude zajímavý. Ty se sám bojíš, chápeš to? Ale jo, nebojím se. Bojí se, jestli ze strany. Já ti mě půjdu, vole, s tebou, ty utíkáš, ale bylo by to zajímavý, to je show, chápeš, ty demente. No, ale bylo by zajímavý já versus Pablo, to by bylo hodně zajímavý a hodně lidí by to chtělo vidět, hodně, věř mi, že hodně. Jo. Protože hodně lidí jako cigánů by mě chtěli vidět kleče na kolenou a zároveň hodně gáčů by chtělo vidět jeho kleče na kolenou, jo. Takže tenhle ten fight by byl hodně sledovaný, věřte mi, a že my dva bychom vyprodali O2 arenu. Já vyprodám s Pablem O2 arenu, já s tím nemám problém, jo. Žádný O2 univerz, já chci bojovat v O2 areně, nebo do toho nejdu, jo. Dokud na mě nebude koukat 20 000 lidí, tak na toho nejdu, jo. Abo prosím tě, když do toho nechce takhle jít, vem ho, rozbíj ho. Jo, já do toho půjdu, já jsem rád, že mě vyzval, jako taky, já jsem tady přišel na mě jako na duel a ten smrt tady na mě rozjel, ty mrtko, černo se kam po tým do kleše, ty mrtko. Já slidím, tak. Říkám, no dobrý. Hej, lva, posílej čony lva, dělej, prohrál si. Pokud a ti pošlu, Kroka. Nemáš šanci se jinak pak napojit, jinak si v píči, dostaneš padáka. Já vás tady nechám, kuty. Hele, budu o tom přemýšlet, budu o to, já to jo, nechci. Jo, popřemýšlej o tom, hele, výzva je daná ode mě. Hele, ještě Pavlo, můžu něco říct, počkej, Pavlo, můžu něco říct. S tím Patrikem, on není zajímavý, já nemám nic proti němu, neznám ho, nikdo ho nezná, jenom přes tebe, že ty se s ním hrotil a to nemá pro tebe smysl, on ti neudělá čísla, chápeš? Tady ta talpa ti udělá čísla, tady ta talpa a bude to vyprodaný, věř mi. A víc peněz za ně dostaneš, než za tak nějakýho Patrika. To je celý, co ti mám říct, já vím, jak tam chodí, já tam mám Snakese, já jsem tam už druhý gala večer, věř mi, brácho. Zdají tu talpu, ti zaplatí víc peněz. Proti král Pablovi a pojďme si to dáme si to. Hej, to jsou... Nikdy nebyl. A třeba...